hezký den. Já dneska budu odpovídat na otázku, u které, jak jsem pochopila, se hraje i o čas a není moc dlouhá doba na rozhodování. Tak jdeme do toho. Milá Deniso, ráda bych se tě zeptala, jaký je tvůj názor na interrupci? Momentálně se mě to totiž týká. Má situace je taková, že jsme s přítelem 4 měsíce a zatím si nejsme naším vztahem jistí dlouhodobě. Ještě nedávno jsem přemýšlela nad tím, zdali má smysl ve vztahu pokračovat. A to jednak proto, že přítel pochází z vesnice vzdálené od města, kde žiji, 100 kilometrů. Na začátku vztahu byl ochotný se přestěhovat za mnou do mého města a žijeme teď spolu v malém bytě. Nyní ale čím dál víc chce být ve svém rodišti blízko své rodiny. A stejně tak i já chci žít blízko své rodiny. A zatím jsme nedokázali nalézt kompromis. Další důvod, proč jsem přemýšlela o ukončení vztahu, je, že v intimitě mi to úplně nevyhovuje. Partner je příliš divoký a já potřebuju víc něj, hlazení a mazlení. A také víc jeho pozornosti. Říkala jsem mu to a pro něj je nelehké to začít měnit. No a teď navíc nastala situace, že jsem otěhotnila. A jsem ve 4. týdnu. Tedy je ještě možnost přerušit medikamentózní metodou. Partner několikrát plakal, že by to teď nezvládl, že ještě nejsme tak daleko, abychom spolu měli dítě. Já souhlasím, nejsme na to připraveni, není ideální čas. Ovšem už je mi 37 let. Měla jsem radost z otěhotnění, ale pak přišly partnerovi slzy a strach. V minulosti byl ve vztahu už dál, kdy spolu plánovali děti, tak to zná, jaké to je být na to připraven. Se mnou se na to tak necítí. A já zase nechci přivést dítě do světa bez otce. Přála bych si, aby dítě přišlo jako plod lásky ve šťastném vztahu. Mám proto právo vzít život, i když je to momentálně třeba jen několik buněk? Je to velmi těžké rozhodování. Budu moc vděčná za váš názor. Děkuji. Tak já poskytnu svůj názor nebo i zprostředkování zkušenosti dalších žen. A spíš bych se asi zaměřila na to, že je dobrý znát souvislosti, které s tou interrupcí často souvisejí. A to je velmi častá zkušenost, že po interrupci často vlastně dostane zabrat i ten vztah. A nezřídka se ten vztah těch partnerů rozpadá i jak kdyby vlivem té interrupce. A tím chci říct, že určitě bych nešla na interrupci proto, abych zachránila vztah s tím mužem. Jo? Určitě bych na to nešla, protože on řekne, no já se na to necítím, to přece nemůžeme. A tak vlastně proto, aby on byl rád a aby ten vztah mohl pokračovat, si nechat vzít dítě, protože je dost velká šance, že ten vztah se zhorší po tom potratu. Že vlastně vyplave na povrch tolik věcí z hlubin, z nitra, že ten vztah musí mít opravdu velmi silný základ, aby to vydržel. A není to moje osobní zkušenost, je to moje pozorování. Já osobně jsem s interrupcí nikdy zkušenost neměla, ale v mém poli je samozřejmě mnoho žen, které interrupcí prošly, některý dobrovolně, některý potratili samovolně. A typicky na sebe ten potrat váže obrovské množství smutku a truchlení. A často ty ženy na to vůbec nebyly připraveny. A dělo se to ženám, který vlastně měli mnohem větší lehkost kolem toho rozhodnutí. Bylo jim to jasný, teď jsem moc mladá, teď mám fakt blbý podmínky, tady do toho fakt nechci to dítě přivést. A vlastně si byli jistý tím svým rozhodnutím. A i tak je pak zaskočila ta bolest té zkušenosti, která se dá těžko dopředu vymyslet. Někdy ta bolest přichází ex post, což zase můžeme pozorovat třeba skrz vaginální mapování, což je léčivá metoda, která ženu vrací k sobě, do svého těla. A mnoho žen popisovalo zkušenost, že během toho mapování si vzpomněli na potrat, který měli třeba před 20 lety. A tehdy to pro ně bylo takový úplně easy, peasy, jednoduchý, jasný, musím to udělat, není jiná cesta. A vlastně to pro ně bylo takový ne moc velký rozhodování a překvapilo je, že když se s tou zkušeností setkali znovu spontánně skrz tu práci s tělem, kolik tam bylo bolesti,
kterou si třeba ani neuvědomovali na té vědomé úrovni do té doby. No a tím chci zkrátka upozornit na tenhle aspekt truchlení a hlubokého smutku, ke kterému v souvislosti s potratem často dochází. A současně nechci říct, že by ženy v žádném případě neměly chodit na potrat, protože některé ženy opravdu jsou, jako, já nevím, v zoufalých životních podmínkách a nezvládají ani sami sebe v tom životě na to, že aby zvládali péči o dalšího tvorečka, což na mě tak úplně nepůsobí z toho, co píšeš. A já vím, že je to nesmírně nelehký rozhodování. Za sebe bych tě upozornila na tenhle aspekt toho, té možnosti velmi hlubokého pocitu smutku a ztráty, a že to může být takový emoční propad, který si třeba dopředu vůbec nedokážeš představit. A neříkám to proto, abych tě vyděsila, ale sdílím zkušenost mnoha žen, se kterou já jsem přišla do kontaktu, a vím, že ty ženy na to vůbec nebyly připravený, že něco takového přijde na té emocionální úrovni a že to často dobíhá třeba jako měsíce. Jo? Je dost velká pravděpodobnost, že se přihorší tomu vašemu vztahu s mužem, pokud půjdeš na potrat, i když mu jak kdyby uděláš radost a bude po jeho, a vy jak kdyby budete mít čas na to se připravit, že a ten váš vztah dozraje a až budete zralejší, tak třeba spolu budete to dítě mít. Jo? Ale když bych měla říct svůj osobní názor, tak tipuju, že je i docela velká šance, že spolu s tím potratem ten vztah skončí. A že zkrátka najednou ještě víc začnou vyplouvat na povrch ty rozdíly mezi váma, ty neporozumění, může se tam objevit pocit vzteku na něj, jako to je kvůli tobě, já jsem to miminko chtěla a kvůli tobě jsem ho nechala si vzít a právě když se to jako spojí s tím smutkem a vlastně on je ten viník, jo, takže ten vztah dostává hodně na frak skrz tu dynamiku, která se potom spouští velmi často. A aby to ten vztah vydržel, tak je potřeba jako tam hodně zralosti, hodně vzájemného pochopení a tak dále. Ta zkušenost toho potratu je hodně, hodně bolavá a opravdu to vyžaduje mít extra zdroje, abychom to přestáli. Samozřejmě to vždycky přežijeme, ale aby se to zahojilo co nejdřív. Tak. Takže já ti vlastně spíš ukazuju ty souvislosti, které mluví pro to říct si, tak jaký by to bylo, ale ty opravdu musíš zase zvážit, jaký by to bylo, kdybych to dítě měla a vlastně on odešel z mýho života. Jo? A znám řadu žen, který vychovávali a vychovávají dítě bez táty a řekla bych, že v dnešní době to není ani žádný zřídkavý jev, kdy už v průběhu těhotenství ten muž z toho života odchází nebo odchází někdy brzy v poporodu a podobně. A určitě to není snadné mít miminko bez podpory toho partnera. Ale já bych se úplně reálně dívala na to, jaký jsou tvoje možnosti mít to miminko bez podpory partnera. Protože podle toho, co píšeš, je tu reálná šance, že vy spolu nebudete pokračovat jako partneři, ale tím nechci říct, že byste spolu neměli pokračovat jako partneři, jo? Že se může stát, že to dítě se narodí a on navzdory tomu, jak se teď bojí, tak se půjde podívat a zamiluje si ho a naopak vás to může jako velmi posílit partnersky, jo? Takže všechny tyhle scénáře jsou otevřený a pro tebe je důležitý si navnímat každý z nich a říkat si jako co kdyby, včetně tím dobrý možnosti. Jo? Ta dobrá možnost je, že sice partner bude brblát a bude říkat nechci, ale pak najednou to dítě tam bude a v něm se třeba něco změní, jo? A najednou to bude prožívat jiným způsobem. Současně je dobrý se připravit na tu situaci, že v něm se nic nezmění, bude naštvaný, a bude vyčítavý a kde si co si a ty ve výsledku zůstaneš s miminkem bez toho muže.
A tady je otázka, stálo by mi to za to? A ty píšeš, já nechci přivést dítě do světa bez otce. Přála bych si, aby dítě přišlo jako plod lásky ve šťastném vztahu. Já tomu rozumím. Na druhou stranu, i to, kdyby tenhle muž z tvýho života odešel, a může přijít jiný muž, který to dítě vezme za svý a bude šťastný, že může být tátou, byť jako nevlastním. A znám mnoho mužů, který jsou výbornými otci svým nevlastním dětem. Jo? Já vím, že je to velmi těžký se v té situaci zorientovat a že to je takový zásadní životní rozhodnutí. Za sebe osobně bych ti asi doporučovala opravdu se dívat na tvoji spontánní reakci. Ty jsi psala, že jsi měla radost, že jako vlastně ta tvoje první reakce byla jako wow, já jsem těhotná. A bylo to až podle toho, co partner vyjadřoval, že si nad tím celým začala přemýšlet. Kdyby on řekl, ježiš, to je skvělý, a teď už byste akorát začali řešit, kde teda budete bydlet a že on nechce být tam a ty nechceš být tam a tak dále. A furt by to nebylo jednoduchý, ale byla by to jiná situace. Tak já bych se zkrátka dívala na to, jaký mám možnosti, když přivedu na svět to děťátko a tenhle muž tam zkrátka nebude. Budu na to sama. Ale možná ne tak úplně sama, protože mi pomůže máma, někdo další, kamarádky, jo? Že určitě kolem sebe máš nějakou podpůrnou síť a možná, když začneš pátrat, tak zjistíš, že ta podpora, kterou můžeš dostat, je mnohem silnější, než si třeba v tuhle chvíli myslíš. Tak to jsou takové první myšlenky moje za mě. Jo? Určitě bych zdůraznila, nepodceňovat tu možnost velmi hlubokého smutku a velmi hlubokého emočního propadu, který pro drtivou většinu žen přichází a trvá. Jo, že to je opravdu jako, samozřejmě to není nic nepřekonatelného, ale je to něco, co se hluboce zapisuje a co vyžaduje zpracovávání i dlouhodobě. Vzala bych v potaz to, že se velmi navyšuje pravděpodobnost toho, že váš vztah skončí, když půjdeš na potrat. A to jsou statistiky, které nemám nikde na to žádnou vědeckou studii, ale z toho, co jsem mohla napozorovat, tak ty vztahy opravdu se jako hodně lámou skrz ty potraty. A pokud se vyloženě nerozpadnou, tak minimálně dostávají hodně zabrat a dochází tam k odcizení a tak dále. A stojí to velmi vědomého úsilí obou partnerů, aby se to překonalo. A pak zvážit, opravdu začít se teda dívat na to, OK, tak já to dítě chci. Ideálně bych ho chtěla s chlapem, který mě miluje, ale když to takhle není, chci ho i bez toho chlapa. A já bych typovala, že ta duše v tobě chce. Že ta duše v tobě to miminko chce. A tak bych si zkrátka promyslela, co všechno můžeš udělat pro to, aby přišlo na svět, aby si mu byla dobrou maminkou, i když ten muž tam není, tak jak by si přála. Současně pořád je tady ta možnost, že i u vás ve vztahu se něco přihodí a že ve výsledku budete žít spolu jako partneři, jo? Ale potřebuješ vlastně navnímat obě ty možnosti, že možná tam to dítě bude s ním a možná tam to dítě bude bez něj. A připravit se na obojí. Jo. A určitě nedělej to, aby si šla na potrat kvůli tomu muži. Protože je to tvoje tělo, je to tvůj život, jsou to tvoje emoce a je dost možný, že ten muž dál v tvém životě figurovat nebude. Takže ty potřebuješ to udělat kvůli sobě. Jo? A vlastně si začít zvažovat, za jakých podmínek já bych šla na potrat sama za sebe. A je to opravdu o miskách vah. A co v tom vnímám jako nejdůležitější, je vnímat ten hluboký, jako hluboce vnitřní hlas nebo hlásek v sobě, který ví, on ví. Jo? A možná to byla právě ta první spontánní reakce radosti. Je, já čekám miminko. A je možný, že to je tvoje poslední těhotenství. V těch 37 letech je možný, že budeš mít další 3 děti. Jo? Ale 37 je ještě pořád takovej dobrý věk na to mít dítě.
A ty nevíš, jak dlouho budeš hledat případně nějakého jiného muže, než si porozumíte a tak dále. A vím, že je to velmi náročný rozhodování. A ty moje klíčové doporučení jsou: naslouchej svému vnitřnímu hlasu, rozhoduj se na základě toho svého vnitřního hlasu, současně jasně promysli praktické věci a zvládnu to i sama, mám podporu kolem sebe, zvládnu to i bez podpory a já typuju, že ano. A určitě se nerozhoduj podle toho, co ti říká ten muž, protože za nějakou dobu a je možný, že on vůbec nebude součástí tvýho života, ale to tvoje rozhodnutí už vždycky bude součástí tvýho života. Tak to jsou slova ode mě, samozřejmě jsou osobní, jsou souhrnem toho, co já pozoruju za ten čas, který jsem strávila i prací s ženami a mnoho z nich pochopitelně ve svém životě potrat zažilo, ať už dobrovolně nebo nedobrovolně. A tak jsem chtěla pojmenovat to, co jsem pozorovala, že se v souvislosti s dynamikou potratu často objevuje a co málo kdo dokáže zvážit a vůbec si představit předem. Každopádně na tebe moc myslím, aby si udělala rozhodnutí, který ti dá klid v duši, aby zkrátka pro tebe je důležitý vždycky to rozhodnutí. Jedna moudrá žena mi říkala, když jsem se rozhodovala v nějaký nelehký situaci, ona říkala: víš co, ať se rozhodneš tak nebo tak, vždycky tam bude něco špatně. Ani jedno z těch rozhodnutí není ideální. Ale ty se musíš rozhodnout a musíš vědět, proč se tak rozhoduješ. A zbytek už neřešit. A tohle je to, co já bych tobě taky řekla. Ani jedno z rozhodnutí není ideální a nevíš spoustu dalších faktorů, které se dají do hry časem. Nemůžeš vědět v tuhle chvíli, ale potřebuješ se rozhodnout tak, aby ty sama si s tím rozhodnutím byla v souladu. Musíš vědět, proč se tak rozhoduješ a sama před sebou si to rozhodnutí ustát, protože ve výsledku jenom sama sobě zodpovídáš. Představ si ty jednotlivé scénáře a dívej se, jaký pocity a myšlenky se pro tebe objevují s tou variantou A, B, jo? A různý jako ty varianty, které se tam objeví. Navnímávej si to zatím v duchu a nech se opravdu vést svými pocity a svými myšlenkami, protože ta tvoje duše je moudrá, ona ví, jak se má rozhodnout a ty potřebuješ dovolit, aby to rozhodnutí šlo z tvojí hloubky, z té moudrosti a aby si nedovolila jenom té intelektuální myšlenkové stránce, protože tam se pravděpodobně ztratíš. Tím nechci říct, že by si měla být totálně iracionální, chichichuchu, což nejsi, jak čtu z toho, jak přemýšlíš nad těmi souvislostmi, ale pokud by si vstoupila jenom do hlavy, jenom do myšlenek, tam se nám dělají špatně moudrý rozhodnutí. Ty potřebuješ jít ze svých hlubších zdrojů a ze svojí moudrosti. Tak, to jsou doporučení za mě. Kdo jste dosledovali až sem, a děkuji, že mě sledujete. Na mém YouTubeovém kanálu najdete mnoho další inspirace, můžete se přihlásit k odběru, můžete sdílet tahle videa. A pokud to ještě nevíte, tak v neděli 3.10. máme přepis limbického otisku online, je to živé vysílání, a je to pouze v tom vymezeném čase od 5 hodin odpoledne do 9. až 10. hodiny večerní. Zpravidla končíváme v 10, protože odpovídáme ještě na různé otázky. Je to kurz, který vedu spolu s Richardem Vojíkem a vedená taková hluboká cesta, která by možná i tebe, kdo jsi se mě ptala, já raději neříkám jména, protože vím, že někteří chcete zůstávat v anonymitě, tak by mohla být třeba taky takovou navigací nebo podporou při tom rozhodování ve smyslu napojení se na sebe sama a na svoje hlubší zdroje. Přepis limbického otisku, kdo jste o něm ještě neslyšeli, je taková vedená meditace, která nám umožňuje, abychom v sobě přenastavili vzorce, které si neseme z naší minulosti a které nejsou úplně ideální a podporující. A my v té meditaci procházíme stav našeho zrození, dětství, dospívání a v podstatě
My neanalyzujeme, co se tam stalo špatně, ale my si nastavujeme svoji nejlepší možnou životní zkušenost. A to, když uděláme na té hluboké vnitřní prožitkové úrovni, tak se mění to, jak prožíváme sami sebe a svět a druhé tady a teď. Proto je to zkušenost, která i zlepšuje naše vztahy s druhými lidmi, s našimi rodiči, partnery, dětmi, která zlepšuje náš vztah k sobě sama, která nás inspiruje do života. A je to něco, co určitě stojí za to. A vy v relativně krátkém čase, několika hodin, můžete udělat obrovský posun ve svém vlastním prožívání, to, jak se cítíte v životě, to, jak věříte ve svoje vlastní schopnosti a to, jak kvalitní vztahy s druhými lidmi prožíváte. Tak to je moje pozvánka z hlouby srdce a moc se budu těšit i na ty z vás, s kým se na Limbiku potkáme. Mějte se hezky.